Ahoj, ja ťa vítam u druhej časti obličejovej jógy. Tentokrát se zaměříme na podbradek. Budou to 3 jednoduché kroky. Tak poďme na to. První krok. Ruce přiložíme na hranu obličeje a táhneme mírně dozadu. Oči vykulíme co nejvíce a rty špulíme k polibku. Pro lepší efekt můžeme při cviku zavírat oči. Opakujeme alespoň 5krát za sebou. Tento cvik nám trochu připomíná takovou tu opičku, kterou máme určitě všichni v mobilech jako takový emotikon. Tak přesně takovou grimasu budeme dělat. Druhý cvik. Uděláme si pěst a tlačíme proti bradě. Oblast se nám prokrví a lépe protáhne. Alespoň 5 vteřin a opakujeme minimálně 5krát za sebou. Třetí cvik. Vememe si 2 prsty, ukazováček a prostředníček, které přiložíme na bradu a tlačíme v protitlaku na dolní čelist, kterou předsouváme dopředu. Minimálně opakujeme alespoň 5krát za sebou. No a teď pro celkové uvolnění obličeje si uděláme ještě jeden traktůrek. A máme hotovo. Mějte se krásně. Ahoj.